Kdo? Jo, ta první. Pozdílec. To nezajímá ještě bus. To ještě nezajímá. Hej, traktor jede. Karlíček jak starosta. Mona. Nevidí. Svědkem předávám slovo panu starostovi. Děkuji, krásné odpoledne vám všem. Moc děkuji za pozvání, že mě na organizační výbor do Žíně je poslední výbor. Každý rok děkuji zemědělcům, děkuji těm drobným hospodářům, těm za humanitáře, co mají za tím zahrážkařům, co mají ty své zahrávky, za to, jak se staví a povolení a pohledu.
Lateckým zahrnuli, takže za to jsem moc rád, že ta doba toho nahrává, abychom si vypěstovali ty svoje obory své práce. Takže všem moc krát děkuji, že jste přišli, že si to tady krásně užijete a nebudu zdržovat a předám slovo asi tady po hodnici panu Barážovi, který posvětí dožitový věnec. Učin opava růža, buňáva vrabelská vůň. Vrana se tondo zvědělva, na veselé přilečelva. Učin opava růža, buňáva přilečelva. Šedla sobě na rupeci, šandrala tam po německy. Učin opava růža, voňáva po německy. Zaujel vrabel v první taněc, teplují na pravý palec. Učin opava růža, voňáva pravý palec. Což ty robíš, ty dřevěncu, mě deptaj mi po tým palcu. Učin opava růža, voňáva po tým palcu. Našeho ujca zúžila tam vína. Kršmařu, daj se napít bytě, bojám se ona opije, do domu ště přijde. Bojám se ona opije, do domu ště přijde. Vídá se obilo, do domě defila, a šla ona polem struhy, do voli skočila. A šla ona polem struhy, do voli skočila. Ujec z okna kuka, co v tej vodě šlucha. Nešťastné také ženění, lepší je pro chlopa vězení, vězení. Přenešťastné také ženění, lepší je pro chlopa vězení. Z vězení mi pán Bůh pomůže, ale o zlej babi nemůže, nemůže. Z vězení mi pán Bůh pomůže, ale o zlej babi nemůže. Dostal jsem si už 4 češice, přepil jsem jich za 2 měšice, měšice. Dostal jsem si už 4 češice, přepil jsem jich za 2 měšice.
braveček. Marika do chlevka bravečka chtěla. I na statek pro něho skolesku jela. Tlustého s flekem hned se vybrala a do kolesky ho podečku dala. Trudla, ta neví, že veze bravečka. Možu nahlednuť, ukaž synečka. Fajny, ta podoba. Řeknu ti, Mari, jak by v tej kolesce ležel tvůj starý. Ona sama přišla, roztrhanej leknici, ještě byla pyšná. Za dva groše čtyři koše šalatu ti dám, šalatu ti dám, šalatu ti dám. A pěkného zeleného ti naobírám, ti naobírám, ti naobírám. Za štveráček, šel sedláček na tabáček. Za štveráček, šel sedláček na tabáček, šel sedláček na tabáček. Svíňáku ty svinský, tyž mi ukradl rinský, já tě budu žalovat a ty mi ho musíš dať. Skazuje mi zvoní, že mu mám dať trojní, že mi bude vyzváňať, až se budu vydávať. Lučašičku drčatý, pět pataků utratý, za posleku na laty. Lučašičku drčatý, to je trochu moc. Za dva groše masadoš, hoďme jeho lakoš. Za dva groše masadoš, baraněho. Dobré buďte snídaní z tej pečinky barani, dobré buďte snídaní pro každého. S kým uchrbat? Dva z nich už jsem neviděl suchou kůru. Nejsi ty kulí po cestě? To ti musím pomoci, jak říkala máma. To ví jak než. Vidíš ty dobračku. Odkaň jistě něco kápe. Vidíš. Milujte se, lidé další. A darujte vám, zkuste bohat, ty nic se netěším. Přesto zboží jde tu zpátky. Děkujeme za pozvání. Když mu říkám, že máte dobré srdce. Já si myslím taky. Jdete s panem Bohem. Nic nemám, nic nedá. Ne, bratři nejsme. Tady brat je němý a já zase hluchý. A tak jeden druhému pomáháme. Co jste povídá? Povídám, že nic nedám, že nic nedám. Aha, to se rozumí, taková možná stačí i kroci. Jíká, tam jsou suchý kůrky a kosti pro psa. Nevadí, však my to spořádáme, a? Co? Ne, co? Ne, tu máš. Tady to tam poberka? Máme si vzít zítra taky pečínku. No, okamžitě to tam brať? No, Božínku, proč se... A jste doma? Jenom, aby bylo něco taky na vás. Česká, všecko. Říkáte všecko? Jo, všecko. Co všecko? No tak všecko. To se dá dělat. Je, Miráčku, ale to nemuselo být. To nemuselo být. Ale když tak pořád vidíte, že... Já? Mějte se to dobře, teta. Do smrti vám to nezapomene. Ne. Co? A co to spříčí vrhle? Nahýlete se! Taky tak. Vidíš, jaká to byla dobrečka, takže se Vídek nevyznám, to vy máme koukání. Ty jsi spej! Ani nevím, chlapče, jak ti mám poděkovat. My jsme si přece němý. Svítí, svítí sluncem nad hlavou, nad hlavou, svítí až
naše nejmilostnější princezna už po 10 let, 3 měsíce a 15 dní ze sebe nevydala lásku, veřejně vyhlašuje. Kdo dokáže, aby jí kde čistí vede, dostane za odměnu princeznu a půl království. Já už jazyk rozvážu, to mluvě. Nevypadáš novinka na to. Lec, který jemý mluví o 106, to už jsem poznal. Já to dokážu. A dostanu království a... A půl princezny, vyť ty poplet. Nikdo na světě nedokáže, aby princezna promluvila. Kdo povíde? Píchla se o mě kostu, když stáhla prst, aby mi dala vyhnat z hradu. A to okamžení propadla věčné umlčení. Toto všechno jsou. Uvidíme, jak modrá. Šudí, když vám zvičku, co stejí. Pusu. Pusťte! Ještě byste mi prádlo umazal. Žíce. Ale jenom trošičku. Abyste se nepřejeli, víte. Tak. Ochutnejte sama, paní mámo, jestli je dost. Ukáž? No tak, co říkám? Tady, co tady z toho se těklo? Jdu vám, paní mámo, jdu vám, nasekám dříví. Tohle? No, Matěj, že jdeš. Hned toho obejdu vyhoď. My máme země celý hrdek politiky. A jaký hospodáři, že jste takovou ještě nejen? Ty ho chceš vyhodit? Jo. Máš rozum? Marně zvaní čeledina. Dáš. Víš, kde je? Lída, na studiem na mě taky krape. Chceš lidi o služby? Platí. Počkej, u mě je takový zvyk, že šeledin mi nic neplatí. Ani grož. Jo. Jenom to, co sní. Nic víc? Ani víc. Že jste to vy, hospodáři. A tě považe. Ale pod jednou podmínkou. Kdo z nás boudá první vejpověd, dostane od druhého pořádně za uši. Platí? Jak ta láska nás, pane, dočkává, jak neráda čeká. Jak ta láska nás, pane, dočkává, jak neráda čeká.
Učím tě zpívat a ty tady víješ. Dědeček. Pro koho tam vyjdeš? Pro toho, kdo si ho přímě zaslouží. Aby svěděl. Kařiku. Dědeček. Já ti ukládám. Ta písnička je pěkná. Naučkej. Co je to tady? No. Yeah.
to tu na papír, budu každému říkat. Říkám, tak si to tu napiš, Dara, jak tam ona kvůli zase nebo. Thank you.